Díky, že jste přijeli. Vítám vás na půdě základní školy ve Vary. Užijte si dnešní den a předávám slovo panu starostovi. Mám radost, že je vás tolik, kteří se zajímáte o to, jakým způsobem technologie a současné nové trendy zapojit do výuky. On popojede dopředu a on řekl, že to je krok vpřed. A teď oni vlastně jakoby listujou v té hlavě, jaký jsou tam ty příkazy. Tím se vám učili programovat. Sami. Mezi sebou. V tom světě Avantis se vám budou pohybovat nejenom ti žáci, kteří mají na očích tu virtuální realitu, ale i žáci, kteří mají jiné zařízení, které umí tedy číst QR kód. A pomocí jakýchsi avatarů oni tam budou takhle chodit. A teď vy můžete hýbat tou kostkou a prohlížíte si ten krystal. Pánové, je to tak? Ano. Jo, výborně. Tak já vám tu kostku nechám. Velvarský BED je skvělým místem, kde si učitelé mezi sebou a jiní pracovníci ve vzdělávání můžou vyměnit různé zkušenosti a dobré praktiky k tomu, jakým způsobem zaktivizovat děti, jakým způsobem přinést digitální technologii do výuky a vlastně vyměnit si to dobré, nazdílet si, anebo třeba i to špatné, vzájemně se podělit, co funguje ve třídách, co ne. Máme v podstatě na takovýhle hodině angličtiny taky dost digitálních kompetencí a já bych se pak ještě dětí ptal po takové hodině, jestli vidí nějaká rizika. A oni vám je teda řeknou. Jo, řeknou vám jich spousty a některý vás ani nenapadnou. Před 5 lety jsme si s panem ředitelem sedli, akci vymysleli a jsem rád, že jako AV Media pořádáme takovouhle regionální akci, která je podporou nejenom pro učitele, ale řekněme pro ředitele i učitele. A učitele učí, jak lépe učit s moderníma technologiemi, který s kterými je možnost osahat. Letos je připraveno téměř 30 workshopů od robotiky počínaje, ale protože se potýkáme s otázkou umělé inteligence, takže letošní rok jsme zaměřili na práci s umělou inteligencí ve školství. Je to tím malým písmem, OpenAI je ta společnost, která nám ten ChatGPT zprostředkovala, ale to, co vygenerujeme, je to je naše. Tady na akci Velvarský BED na 5. ročníku mám workshop, dílnu, která se týká umělé inteligence a ChatGPT. Budu ukazovat učitelům a ostatním zájemcům, jak jim může pomoci v výuce, v přípravě na výuku, jakým způsobem si to přehodit třeba do hodnocení dětí a vůbec jakým způsobem si s ChatGPT ušetřit práci. Ta společnost OpenAI se totálně vzdává jakékoliv odpovědnosti za ten vygenerovaný obsah. A to je strašně důležité říkat i těm dětem. Učitelé zde mohou vidět nejnovější učebnice, nejnovější elektronické učebnice. Tak je tam interaktivní vlastně adventní kalendář, mají na každý den QR kód, přes ten se dostanou na zimní pohádkový kvíz, takovej opravdu jednoduchý. Učitelé zde mají možnost podívat se přímo na nábytek v reálu, jak to vypadá ve třídě staré budovy. Ono stačí opravdu jako nazvinout a jedete. Jo. Takže i vlastně žáci sami klidně přemístí, není to nic těžkého. Děkuju hlavně panu řediteli, že už 5 let můžeme tuto akci pořádat, že společně posouváme možná lokálně trošku tady technologie dál a dál ve školách. Cílem akce je podpořit lidi v nových směrech ve vzdělávání, ukázat jim, že technika není strašák, že se s ní dá pracovat, že chceme být aspoň na té úrovni, jako jsou naši žáci, protože oni jsou často rychlejší než my, mají na to víc času a že nám může technika v té pedagogické činnosti pomoct.